Sport je připraven. Vítejte u jeho sledování. V 9. kole Tip Sport Extraligy hostili oceláři Třinec atraktivního soupeře, kterým Sparta Praha vždy je. Souboj tradičních soupeřů měl v posledních dvou letech ve Werk aréně jediného vítěze, třineckého oceláře. Tuto nepříznivou bilanci chtěla Sparta přerušit. Třinec ale proti těmto spartianským choutkám vytasil dva hokejové kalibry. Novou třineckou akvizici Kanaďana Uereka a také uzdraveného Jiřího Polanského. Oba týmy do úvodní třetiny vjeli opatrněji. Odvážnější průnik na dostřel Machovskému se podařil domácím v 9. minutě. Na jehož konci byla střela Kovařčíka do tyče. Sparta vyrovnala skóre na konstrukce v 11. minutě z hokejky Berana. Ve 14. minutě už stříleli oceláři o poznání přesněji. Chybu v rozehrávce Sparty při její přesilovce využili Martinek a střelec Bukarc a poslali oceláře do jednobrankového vedení. 3 minuty na to domácí faulovali hostujícího hráče ve vyložené pozici. Proti třineckému golmanovi se rozjel Forman, ale nedal. Tempo hry ve druhé třetině oba týmy ještě vygradovali. Utkání tak získalo na atraktivitě, přestože se oceláři znatelněji tlačili do brankoviště Sparty. Byl to soupeř, který jako první měnil ve druhé třetině skóre. Na 1-1 ve 24. minutě v přesilové hře upravil Forman. Vyrovnávací branka oceláře nepřibrzdila. Hned ve 27. minutě jel sám na Machovského svačina. Oba týmy ve druhé části zaznamenávali hokejové akce jako na běžícím pásu. V 29. minutě potěšili třineční ochozy druhým gólem po spolupráci Bukarce se střelcem Marcinkem. Jen chvilku na to se branková situace jmenovitě opakovala po spolupráci nejlepšího hráče zápasu Bukarce a Marcinka 3-1. Za další dvě minuty jakoby oceláři zahozenou šancí urazili hokejové bohy. Herní aktivitu převzala Sparta. V 36. minutě v prostoru brankoviště zaštrikoval vrána a snížil. Jak jinak než za další dvě minuty bylo srovnáno, třinečtí v útoku zapomněli na obranu a vrána s Buchtelem upravili na 3-3. Divácky atraktivní třetina nabídla ve zbývajících dvou minutách další dvě branky. Nejprve nová akvizice ocelářů Werek parádně zavěsil rozdílový gól na 4-3. Ten ale Spartan Dvořák 14,3 vteřiny před druhou sirénou opět vymazal. Oceláři ze zběsilé třetiny nakonec odcházeli s vítězným pocitem, který umocnil Jiří Polanský v pěstním souboji s Beranem. V poslední části se oba soupeři sklidnili. I přes několik náznaků dobrých střeleckých příležitostí už diváci v normální hrací době branky neviděli. V pětiminutovém prodloužení byli hosté aktivnější, ale ne dost produktivní na ukončení utkání. V nájezdové loterii základních pěti trestňáků se znovu nerozhodlo. Za oceláře byli úspěšní Bukarc a Kanaďan Werek. Na straně Sparty řádili Kudrna a Říčka. Rozhodnutí napsala šestá série. Třinecký technik proti Machovskému neuspěl. Na druhé straně Kudrna ano a zasloužil se o dvoubodové vítězství Sparty. Do předehrávky 10. kola Tip Sport Extraligy nastoupili oceláři Třinec den po náročném utkání se Spartou Praha. Proti Dynamu Pardubice odehráli výborný zápas a zaslouženě soupeře porazili. Druhý zápas ve dvou dnech nebyl na ocelářích v úvodních minutách vůbec vidět. Hosté sice v 8. minutě přinutili domácího Hrubce k reflexivnímu zákroku, v dalších minutách ale hráli třinečtí. Nejprve Martinek napálil břevno, které ještě zkontroloval rozhodčí. V 10. minutě už ale musel hostující brankář Kacetl do sítě po střele Gernáta a dorážce Polanského. V 15. minutě si do šance zajel Werek. Oceláři herní převahu zužitkovali v úvodní třetině ještě jednou. Lahoutkovou přihrávkou se prezentoval Martinek, který vyzval Bukarce k nekompromisní střele na 2-0. Po změně stran oceláři dále bavili diváky ve Werk aréně pohlednými hokejovými akcemi. Ve 23. minutě jim pomohl zvednout ruce nad hlavu třetím gólem Michal Kovařčík. V polovině utkání to bylo už 4-0, to když si do pozice útočníka zajel obránce Gernát a využil pas útočníka Marcinka. Zároveň poslal Kacetla na střídačku a pustil do branky Kloučka. Hosté se k první brance zápasu dostali až ve 36. minutě. Nepřehlednou střelu ze střední vzdálenosti vyslal do sítě Bubela.
Ve dvou třetinách tohoto utkání střelili oceláři po dvou brankách a této gólové frekvenci zůstali věrní i v té třetí. Pětiminutovou početní výhodu brankově zhodnotila dvojice Polanský a Adamský jako koncový hráč. Ve 49. minutě se pak ještě do střelecké listiny zapsal obránce Guntis Galvinš, pro kterého to byla první branka v dresu ocelářů. Pardubice přes veškerou snahu na jistý výkon ocelářů tentokrát neměli a pokud se sporadicky dostávali do zakončení, naráželi na další jistotu s drakem na prsou brankáře Šimona Hrubce. Kompletní body po 10. kole zaslouženě zůstaly na kontě Třineckých. Na konci září se hrál ve Vendryni jeden z turnajů badmintonové žákovské ligy družstev kategorie U13. Třetí kolo oblastní soutěže družstev žáků přivítalo v badmintonové hale ve Vendryni širokou základnu hráčů a družstev v kategoriích U13 v rámci Moravskoslezského kraje. Vítěz celé této kategorie postupuje na mistrovství České republiky. Z oddílu tady jmenuju Ostravu B, Ošance Ridera Ostrava, Klimkovice A, Klimkovice B, Přerov, Kopřivnice, Olomouc, Vitality a Český Těšín. Právě rozšíření sportovního zázemí ve Vendryni o badmintonovou halu nabídlo široké veřejnosti před několika lety nové možnosti. Oddíl vznikl v roce 2015 jako kroužek badmintonový a od roku 2016 jsme normálně regulérní oddíl badmintonu v České republice. Co bude dál, to se uvidí, uvidíme podle členské základny, ale členská základna je opravdu velká, takže začínáme mít i už trošku i výsledky v některých kategoriích. No ale, jak říkám, aby se vybudoval oddíl, je to třeba tak 6-7 let. Badmintonový oddíl Vitality Slezsko patří k nejmladším mezi zkušenými oddíly v Moravskoslezském kraji, který v republikovém srovnání patří k výkonnostně nejlepším v republice. Vitální oddíl i přes své mládí postupně buduje postavení mezi historicky tradičními kluby a dere se ambiciozně směrem nahoru. Naše soupiska, řekněme, ještě 3 až 4 roky vydrží úplně ve stejné sestavě, kdežto u ostatních oddílu tak maximálně rok, dva a končí, protože přichází do vyšší věkové kategorie. To je, myslím si, že velká výhoda Vitality, protože ti mladí už se začínají otrkávat a jestli jste viděli, tak některé zápasy byly velice pěkné i od našich hráčů. Jmenuji třeba Agátu Čmilovou, která má 9 let teprve. Jo? Takže, a máme tady 9 letých i více, i Tobiaše Stebla a takových hráčů. A to je většinou soutěž až pro 14 lete. Můžou tady mít 14 let, a což většina mužstev splňuje. Letošní sezóna je pro hráče sportovního klubu Vitality Slezsko vůbec první soutěžní zkušeností. V konfrontaci s většinou staršími a zkušenějšími hráči je to hlavně o kvalitních zápasech. Aktuálně mladí hráči Vitality v této soutěži nemohou pomýšlet na postup na mistrovství České republiky, ale vysokými ambicemi se vitální klub netají. Chtěl bych jet s nějakým družstvem, jestli by to bylo družstvo juniorů nebo družstvo žáků na mistrovství České republiky. To je takový můj cíl. Družstvo a v jednotlivcích dostat aspoň jednoho, dva hráče do reprezentace. Budoucnost má sportovní klub z Vendryně dobře nastartovanou. Poměrně slušná základna, která se dále může rozšiřovat už po velmi krátké době od založení, ukazuje talenty s reprezentačními dispozicemi. Úspěchy zatím nejsou, akorát musím říct, že do té špičky 13 letých, protože tam je kategorie U11, U13, U17 a U19, se už dere Anička Kozielková v kategorii U13. A v kategorii samozřejmě menších, to je znamená U11 a U9, Agáta Čmilová a Tobiáš Stebel. Jak se zdá, v České republice je badminton oblíbeným sportem a vitální klub má dveře pro nové členy stále otevřené. Přibíráme nové hráče, není problém, přibíráme je pondělí, úterý, čtvrtek od 3 hodin tady v této hale. Členskou základnu máme, si myslím, na velice solidní úrovni. Oddíly v kraji nedosahují ani takového velkého počtu. U nás je to pro tento okamžik vše. Budeme rádi, když si nás naladíte i příště a podíváte se na regionální sport. Na viděnou.